A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Leoš Mareš. Leoši, na vaší počest jsem tady přichystal připomínku 20 let starou. Ne. To si určitě vybavíte, když jsme spolu vystupovali poprvé, ale vy jste o tom tak úplně nevěděl, protože já dělal taxikáře a vy jste si myslel, že jsem pravej. Já jsem pravý, že to je služební taxík, takže já prostě tohle platit nebudu. Já služební nejsem, ale jsem soukromý. A kdo vás objednával? Jsem soukromý. Nechtěl jste mi zaplatit, dávejte bacha. To... Tak to s nima věříte vy, že jo? Ale ne, to je... No já nevím, já mám peníze dávat nebudu, to tam no, říkám takhle. Já mám peníze dávat nebudu. Co vy říkáte, že ne? Já tady nemám peníze, takže ti mi to není, jo? No takhle. Tak to ještě zábavnější a to uděláme jinak. Tam to... Mám to jakovýho fréra, co nechce padě, nemá peníze, pošli se hudačky. A vy taky někam voláte? 300 no. Já si počkám dole, až si peníze seženete. Tak vám ukážu něco jiného, to bavného. Tady je krematorium, tak se dobře prohlídněte. To nám stačí. No, vybavujete si to ještě? Ano, to si pamatuju. Byl jste strašně přesvědčivý. No, to byla taková poměrně na to, oni ty technické podmínky taká byly velmi chatrný, že jo? No, já jsem si celou dobu říkal, proč má ten taxikář nad zadním sedadlem obrovskou zářivku. No já ji měl takhle i před sebou. Je to přišlo dítě, říká, jestli má rád světlo v autě a bojí se. Tam to bylo jak ve dne, já říkám, to je divné a nakonec se teda ukázalo, že ne, to ale je... To se ptal kde kdo a já jsem už tehdy říkal, že to je nařízení Evropské unie. A oni říkali, a teď ale musíte blbě vidět na cestu. Já jsem říkal, jo, ale je to pro nás bezpečnější, ale je to nebezpečný pro zákazníka, že sem s ním zabijem, ale na nás je vidět, takže kdyby nás někdo zastřelil, bude vidět, kdo to udělal. Ale tak ty technické podmínky byly chatrný. Tak Leoši, prosím vás, vy to děláte tolik, že teďko jste v jaký pozici? Teď se chystám na Vánoce. No a teďko druhá věc je, tak vy budete zase v květnu zpívat, jsem koukal, nebo budete mít show. Teda. Ano. Vy vždycky zdůrazňujete, že tak úplně nespíváte, no ale tak jako rapujete, ne? Tak rapuju, no tak je to taková jako... Tak já jsem... Taková řekl, show, no. Že mi odpovíte. No, no rapuju, jako... Nebo rapování je vám málo, nebo já co? Já jsem vlastně... Já jsem se nikdy za zpěváka nepovažoval, zpívat neumím a proto jsem ani nikdy nepořádal koncerty. Nikdy by to nenapadlo. No ale teď děláte koncerty. No mě by nikdy nenapadlo, že by jako někdo přišel. Takže proto já jsem vlastně nikdy žádný koncert neměl. Mm-hmm. A tak jsem si asi před rokem a půl jednou řekl, že teda tak to jednou zkusím. No před rokem jste řekl, že to je první a poslední koncert. To jsem neřekl. Já jsem řekl jediný koncert v životě. Což vlastně nechci slovíčkařit, ale já jsem to upravil. No to je jedno, tak to se dělá. Teď všichni říkají rozlučkový turné a jdou každý rok, ale... Ne, já jsem měl jediný koncert v životě, dokonce k tomu byla i písnička a já jsem to v tu chvíli, když jsem to vymyslel, to heslo, tak já jsem to tak opravdu cítil. Já říkám, jo, to tak chápu. Si to jako jednou vyzkouším a netušil jsem, že o to bude takový zájem. Ano, ano. A musím říct, že... No, je to lepší varianta, než když chystáte turné a nikdo nepřijde, no, že jo? A mě to tam začalo strašně bavit. Já jsem se teda toho trošku bál, že mi to bude bavit. Jo. A ten zážitek na tom jevišti je prostě opojný, no. Takže no, jsem tak si teď... pak říkal, že je škoda to nechat. V tom nepokračovat, no. No tak to je, no. Pak jsem udělal arenu. Tam už jsem teda jako neříkal, že to je jediný koncert v životě, ani poslední. Ale protože je taková písnička, kde se to jako zpívá, v Karlíně budu mít teď jediný koncert v životě, tak vlastně se to se mnou jako táhne, takže no chápu, tak, že to občas lidi zmiňují. Tak o co mi zpíváte, o to víc si dáte záležet na tom, aby ta show měla jaksi spektakulární charakter, aby tam, bude tam něco převratného technicky. Takhle, moje žena vždycky říká, že... Pardon, vaše poslední žena. Ano, moje žena. Moje manželka říká... To je vaše druhá teprve. No ta moje první manželka žádný koncert nezažila. Nezažila. Chudák, to je taková bezkoncertníka éra. No, proto jsme se rozvedli taky. Jo. A nebo naopak, možná jste se rozkoncertoval, protože jste se rozvedl, že jo? Zase. Takhle, já vlastně... A teď je to dobrý? Je to perfektní. Jak dlouho se ženáte? Tak teprve od února, no. No tak to ještě musíme počkat. Tak každý manželství má první rok.
Ne, ne, tak do toho roka to nebereme tak úplně. Dobře, souhlasím, ale ona vždycky říká, že ty, jak neumíš zpívat, tak to musíš umlátit prachama. Jo. Takže já to tak vnímám, že já si radši urvu jako z vlastního zisku, aby byla show. Ano, ano. Takže se snažím prostě, aby ty lidi byli spokojení, aby třeba někdy v budoucnosti přišli znova. No a to oni některý, když dělají ty zpěváci, tak na to potřebují sponzory dokonce. To já nemám sponzory. No. Já si to platím jako sám. No, ale některý na to schánějí sponzory, protože říkají, že to jinak nedají dohromady, nebo co? Já si to platím sám. No, tak to vás... To vás ctí. No tak důležitý je, že na to máte, abyste si to pořídili. No ne, moment, já na to mám takhle, já cítím obrovský vděk, jako divákům jsem vděčnej, že prostě mi to umožnili, že? Ano. Že kdyby nechodili, tak bych, to nejde, no. Bych nemohl dělat ty... Ano, ty... tak to my známe z divadla dobře tohle. Takže děkuju strašně moc, vypadá to, že i příští rok bude plno. Ano. Čemuž teda začínám pomalu věřit. A strašně se na to těším. No, tak vy byste to mohl mít jako naopak pravidelně teďko, no. Že byste dělal v určitým období v roce takovou sérii koncertů. No, ale já... bude to zase těžký, protože on každý rok budete to muset udělat jako jinak. Já si myslím, že už jsem jako, že už se jako blížím tomu stropu, že už jako klasicky jsem vyčerpal všechny ty nápady, které jsem naschromáždil za těch 42 let. Jo. A no, já... tak musíte jít po technických novinkách. Jo, po jakých třeba? Nevím, umělá inteligence. Jedině že by nějaká prostě technologie mě naučila zpívat. Kdyby někdo něco takového vymyslel, to by byl posun samozřejmě. Ale zatím... Chyjte, no to nemusíte mít moderní technologii, to je starý podvod, že se zpívalo na playback, že jo? Ale... No jo, ale já nemůžu zpívat ani na playback. A dneska oni vás doladějí zvukaři, já jsem to zkoušel a u mě to nefunguje. Vy zpíváte tak blbě, že ty stroje to vůbec nečí. Tak to bychom mohli zpívat spolu, Leda. Já jsem taky jako... Jsme říkal, dělat dva kreténi, jako. Já o tom slyšel, že říká se tomu autotune, no, ne. Že vás jako doladěj. No, ale to je autotune. Ale pak je to, když jste jako trošku ještě větší, ano. Levák, tak vás dolaďuje odborník. Totiž já jsem v O2 aréně teď měl takovou věc, že na prvním koncertu měla moje máma 65. Zrovna ten den, 24. dubna, na Jirku. Ano. A měla fakt 65, máma moje. A já jsem vymyslel, že oslovím skupinu Lunetic, která v té době byla rozpadlá, a že bych udělal jako číslo, že zaspívám mámě mámu, že máš dneska narozeniny. Jo, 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 tohleto. A pak na refrén, že oni vyjedou jako poprvý spolu po 20 letech. To se všechno zrealizovalo. A říkal jsem si, ale tu první sloku musím zaspívat. A to je fakt jako písnička. A já jsem si říkal, to by bylo blbý, kdyby to bylo jako falešný. Tak jsme byli ve studiu, že to jako přetočíme a dáme to teda na playback. Že to jako riskneme ten podvod. Ano. Tak jsem se jako rozespívával, bral jsem i nějaký hodiny na to. Já taky jsem bral, ale bylo mě 10 tehdy. No. No a pak jsem to jako zkusil a zaspíval jsem to do toho mikrofonu a teď se dívám přes to sklo na toho Daniela Hádla a on dělá. Dej to naživo, to bude aspoň for. No. Takže jsem to dal naživo a... Byl to for, no. Takhle. A nebyl pro každýho asi, že jo? Ne, pro každýho. Hlavně pro ty lidi, co tam nebyli, tak ty říkali, no to snad není možný, ne? Ale to já mám ještě větší trauma. Já byl jako dítě přesvědčený, že zpívám tak krásně, že mi to všichni závidí. To je nebezpečné. A když všude říkali, nech toho, a i doma mě okřikovali, tak jsem si říkal, to je jenom z té závisti. Tak já šel do jiné školy, do jiné budovy zpívat. Tam jsem se přihlásil do kroužku, do sboru. A oni mě vyhodili jedinýho z toho sboru. A když mě Michal Pavlíček, když si psal představení muziku, tak říkal, ty budeš zpívat ve sborech. A já jsem říkal, Michale, nevím. On říkal, no ve sborech, budete tam dělat sbory. Já říkám, nevím, mám s tím blbý zkušenosti. Ale pak jsem rád tam byl ve sboru, ještě s kolegama hercema všichni. A on za chvíli přišel a řekl, Honzo, sorry, vypad. Takže to rád poznávám kolegu takovýho. No. Protože vám říkal mě někdo, že vás viděl v kasínu nedávno. Jo. Já jsem to mýval rád víc než teď, ale mám to rád, mám rád kasino. Jsi tam byl s paní, prý, jo? S manželkou jsem tam byl, no. Bylo to pěkný. To je hezký, že si tak jedete spolu. My jsme byli na večeři, pak jsme byli v kině. Jo, vy jste takhle pár měsíců, takže vy jedete ještě aktivní program. A kino skončilo v 11 a naproti bylo kasino. Jo, vy se poznáváte vlastně, no. No, tak jsem říkal, jestli na chvilinku jenom. A dobrý, jako všechno to klape? Nebo máte tam nějaký posun proti jako tomu? V kasínu nebo s manželkou? Ne, s manželkou, myslím, manželkou. No, v kasínu to známe všichni, no. No. Tam se chodí na začátku manželství a na konci. Na konci většinou bez paní potom už. Já
Tak v kasínu hlavně máte jistotu, že dříve či později prohrajete. Ano, ano, to tam bývá. Což v manželství podle mě můžete podobný. Pořád věřit, ale že to dobře dopadne. Což kasínu podle mě nemůže dobře dopadnout. Záleží, co padá, no. No. A jak to žena točí, víte? To je pravda, to je pravda. A prosím vás, vidíte v tom nějaký rozdíl v těch manželstvích? Obě jsou skvělé. To jsem doufal a odpověď je správná. To jste řekl správně. No tak to víte, jsou to významné ženy vašeho života, že jo? Musí se s nima bez pochyby toho taky pracovat. No a další věc je, vy jste taky aktivní na těch sociálních sítích, Instagramy a tohle. To vás taky baví? A taky jako to máte spojený s reklamou nebo s... Já jsem to dlouho odmítal a jak se říká, odříkaného největší krajíc. V momentě, kdy jsem to objevil před 4 roky, tak musím říct, že jsem pochopil, proč se to těm lidem obecně jako lidstvu tak líbí. Je to návykové. A já jsem si z toho vlastně udělal takovou novou platformu, tak jako třeba když moderuju v rádiu, říkám tam nějaký zážitky a nějakým způsobem to třeba glosuju, nebo když moderuju akce, tak vlastně ten Instagram umožňuje jakoby další možnost vlastně třeba glosovat nějaký situace prostřednictvím fotky nebo nějakých popisků u těch fotek, videí. Je to vlastně takový nový způsob komunikace s lidmi, který se přidal ještě k tomu rádiu a... Jo, to je pravda. No ale pak jsou takový ty sítě různý seznamkový. Znáte to trošku? No to jsem prošvinul. Já pořád slyším o úspěšnosti sítě Tinder. No taky jsem slyšel. Slyšel jste o tom. No, no. A trochu mi jako mrzí, že to jako za nás nebylo. A teď už jako je pozdě, no. Já nevím, jestli je pozdě. No ne, tak jako nemyslím, že by bylo pozdě, ale že... Tam třeba nikdo starší není, jo. Tak je pěkný být v nabídce sám někde. Jak říká Woody Allen, starší už jsou jenom domy. No, no ale tak tam jako, taky já mám určitý ostych tam vlíz, protože nedat si někde připadám jako začátečník. No nebyl jsem tam nikdy. Já taky ne, ale jsem jako o tom taky uvažoval, jsem si říkal, že jsi tam prolít jenom tak cvičit. Ale kdyby to třeba nějaký můj kamarád jako v tom jel, tak jako by mě to strašně zajímalo. Jako jo, taky bych se kouknul, no. Kaž, jako to ti tam fakt někdo píše, neříkej. A jo. Pak jsou takový ty, že vám ukazují, kdo v okolí, jako jaké je a tak. A fakt to funguje? Já nevím, já jsem se ptal vás jako v domnění, že vy v tom trochu jedete, že jo? Jo, já na to jo. Nemám. Druhá věc je, to, já bych tam dělal, když tak půjdu pod falešnou identitou. Pod jakou? No to vám říkat nebudu, ale zase, když jdete pod falešnou, tak je hrozný, jak si vás nikdo nevšímá. Tak záleží, jakou zvolíte, no. To já bych musel udělat. Že bych tam šel pod Marešem leda. To bych mohl, si vezmu kožíšek a... Tady lož, dneska je mi blbě. To bych mohl zkusit a dělal bych, že máme jako blbě, takže vypadám dneska trošku zbědovaně. Vezmu si nějaký bílej kožíšek. Kožíšek ještě jede? No, kožíšky... No máme tady nějaký klip, tam je kožíšek ještě. No, já jsem vlastně od roku 2003 ho neměl na sobě. Ale drží. Dlouhou dobu. Asi kolik, ježíš, 12 let. A teprve teďka s těmi koncerty, jsem si říkal, že to je přirozená součást, takže na ty koncerty se mi jako vytáhnul. No, protože spousta lidí na to chodí kvůli tomu kabátu. No jistě, tak to je taková proprieta. A tohle je nový, ne? Tohle je nový, holky ze Starly a Ferrari nahradil Trabant. A je tady, no. Ano. Děvčata jsou ty stejná jako v roce XY, kožich je stejný a říkám, a Ferrari... Ale na tyhle hrátky s děvčatama si dávajte velký pozor. Vys sexistické prasátko, ano. Me too, too me a já nevím. Ale tohle vlastně tady vidíte, to je velmi decentní jako. No zatím. To tak zůstane už. Ne, než vám někdo vysvětlí, jak jste tím ponížil. No, ale musím říct, že poprvé v historii se mi stalo, že mi... A tady zpíváte teda? No zpívám, tak prezentuji píseň Svalnatec. Jo. My jsme ten zvuk dali míň, abyste měl lepší, jako, no. Jako, aby to nebylo, aby nás tady nepřeřvalo úplně. A teď mi někdo psal zprávu, nikdy bych nevěřila, že tuhle větu napíšu. V tvém videoklipu hrála moje babička. Takže je tam jistý posun, no. Tenhle posun znám. Ten pozná každý. No jo. Ale druhá věc, oni taky jsou babičky velmi mladý dneska. No teď jo, tak třeba tady to jsou jako mladé babičky, že jo? No, a vy jste sezval skutečně ty konkrétní, co tam byly předtím, před lety? Chcete pravdivou verzi nebo zábavnější? Pravdivou. No, ne. Ne, tak zkuste pravdivou.
Zábavnější, ano. Ne, nejdřív pravdivou a pak se podíváme, jak zábavná je ta zábavná. Pravdivou ne. Pravdivou ne a zábavná? No, jo. Bylo to strašně dlouhý jako přemlouvání, jo. Holky se jako, no prostě, že ano. No vidíte, zas takový rozdíl to není. To si člověk někdy představuje a ona to já taková. Jsem neměl říkat, já jsem měl říct atraktivní možná. Tak taky ne, takže. Ale hlavně to přestaňte opravovat teďko, jo. To byste si jenom ublížil. Leoš Mareš!